20 000, blahopřeji. A posledním soutěžícím, tedy 9. je pan Přemysl. Můžu se vás zeptat, jaké je vaše civilní povolání? Mě to vidíš to? Takové u lidí neoblíbené. Ježišmarja, vidíš toho parchanta? Co si počnete s výhrou? A on mě chce okrást o chalupu a teď ještě v tutovce. Hajzl. Pokud ta výhra... A jestli vyhraje, tak já snad vyletím z Chci zatočit kolem. Nesmíš. 3 000 a jdeš domů. 30 000 korun. Blahopřejeme. A můžeme si udělat malou rekapitulaci. No, neskončím. No tak dobře. Tak to zkuste, vezměte za kolo. Všichni vám držíme palce. Pozor. Deset 000 nevydrželo. 5 000 vydrží. Nevydrželo, pankrot. Je mi to. Bankrot! My jsme vyhráli! Poprosím, aby Machulovi! přišel další.